Tak Petře, hodně dramatický zápas, který Jihlava před koncem dokázala srovnat. Vy jste nakonec vyhráli v prodloužení. Jak velký kámen vám spadnul se srdce po tom zápase dnešním? Tak my jsme zase jsme opět očekávali boj a to se jenom potvrdilo. Od první minuty zase se bojovalo od každý metr ledu a opět jsme dostali my první gol, který nás trošičku dal dolů, ale od toho okamžiku, kdy jsme vyrovnali, jak si myslím, že jsme byli lepším mužstvem a i když oni srovnali před koncem, tak si myslím, že v prodloužení jsme zaslouženě dneska vyhráli. Byla psychická podpora pro vás ta přesilovka, se kterou jste šli do toho prodloužení? Samozřejmě to byla výhoda. Myslím, že dvakrát to tam skákalo na brankový čáře, netrefili jsme to. A pak, když skončila přesilovka, tak dneska Peky prostě byl zase na pravém místě a dopravil to do brány a zvítězili jsme dneska. Co bude důležitý si vzít do toho zítřejšího zápasu a z čeho se potom dnešku ponaučit? Ponaučit, těžko říct, opět do zápasu s pokorou a zase očekávám, že to bude ten samý obrázek toho zápasu, zase souboje jeden na jednoho, přetlačována, prostě play-offs hokej, a takže říkám, zase jít do toho s pokorou a bojovat a hrát 60 minut doufám, že se zase to štěstí přikloní na naší stranu. No a možná to bude znít jako kliše, ale bylo tady 4,5 tisíce fanoušků, tak cítili jste tu podporu i na ledě, byla tady skvělá atmosféra. Samozřejmě nádhera. Nádhera. Já si myslím, že už v prvním kole na Ústí sem přišlo něco přes 4 tisíce a dneska to byla nádhera. Samozřejmě velký dík fanouškům, protože je to cítit, prostě hnali nás k tomu, aby jsme ten zápas dneska zvládli. Takže určitě to vítězství je samozřejmě i pro ty fanoušky.